Investování, spoření a inflace. Pane Kozel, jak na to, co dělat a naopak čeho se vyvarovat a co od toho očekávat? No ono, investování začíná být čím dál tím populárnější v České republice, protože lidé si investují, že pokud nechají 100 tisíc, 200, 300, půl milionu, milion, to je teď úplně jedno, ležet ladem na účtech, tak zhruba za 20 let přijdou o polovinu kupní síly. To v praxi znamená, že si koupíte polovinu bot, polovinu množství nafty, polovinu jídla, polovinu služeb, jenom z půlky zaplatíte nájem, inkaso, byt, vodu, elektřinu, jenom půlka vám zbyde na hypoteční splátku. To je jednoduché. No a jak se proti tomu bránit? Všichni ekonomové dneska říkají, musíte investovat. K natočení tohoto videa mě motivoval jeden z mých klientů, který v okamžiku, kdy zaznamenal větší propad jedné ze svých investic, tak začal samozřejmě, nebo začal se chovat velmi nestandardně. Moudří investoři, a to nemusí být Warren Buffett, to říká každý z vašich přátel, kamarádů, spolužáků, spolupracovníků, kteří už nějaký čas investují, vám řeknou, no s tím se musíme vždycky smířit. Pokud chceš vydělat dost peněz, chceš zhodnotit své peníze více než je inflace, to znamená 4, 5, 7, 8, 10% ročně, pak se na výkyvy v některých svých investičních nástrojích musíš připravit. Všimněte si, co říkám, některých svých investičních nástrojích. Co mám tím na mysli? Když chcete investovat peníze, musíte mít vždycky dobře rozloženo riziko hned na několik investičních nástrojů. To samozřejmě neplatí pro vás, kteří investujete 500 nebo 1000 měsíčně do nějakého investičního fondu. Tam už ta vnitřní diverzifikace je dostatečná. To znamená, dáváte-li dítěti 1000, 2, 3 sobě na penzi nebo dětem na spoření nebo na horší časy, nemusíte se obávat. Pravděpodobně váš investiční poradce velkou chybu udělat nemůže. Ale v okamžiku, kdy k těmto 2, 3, 5 tisícům měsíčně, 10, už přidáváte nějaké jednorázové investice, musíte velmi rozpadat vaše riziko toho investování na několik zajímavých nebo důležitých investičních nástrojů. Já to vždycky přirovnávám ke stavbě domu. Představte si, jak stavíte dům. Nejdříve postavíte betonovou desku. Pak teprve dáváte ty jednotlivé komponenty, střechu a do a vnitřek. Když tu betonovou desku postavíte špatně, pak vám ten barák možná spadne. Jste ve velké hrozbě. A takhle by se mělo investovat. Základem by vždycky mělo být nějaké kvalifikované, kvalitní, zajímavé, dostatečně diverzifikované, pravidelné investování. A pokud investujete jednorázově, pak zase tou betonovou výstuhou, tím základem by mělo být dostatečně v riziku rozložené jednorázová investice. A zkusme to říct jakoby jednoduše, spíše v konzervativnějších typech nástrojů, takže třeba v nějakých fondech, několika fondech, samozřejmě levně, pokud možno s co nejnižšími poplatky. V Česku je strašně teď trendy u různých finančních poradců a bank prodávat neuvěřitelně draze tato portfolia. Na to si dávajte také velký pozor. A teprve k tomu pak přikupujete komponenty, které zvyšují vaše investiční portfolio ve výkonu, to znamená vydělává víc. Chápete? To znamená, pokud máte jeden investiční komponent, poměrně konzervativní, ten vám takhle moc vydělávat nebude. Nebude lítat nahoru a dolů, ale vy budete klidnější. Možná do něho dáváte pravidelně peníze, možná jste tam dali na začátku jednorázově, možná jste tam dali jednorázově a ještě pravidelně přispíváte, to taky jde a je to fajn. A vedle toho jste investovali třeba 50, 100, 200 tisíc, movitější lidé, půl milionu, milion, 2, 5, 10 i 100, i to se děje, do dalších komponentů, které zvyšují výkonnost toho portfolia. Ale ty jsou výrazně dynamičtější. Jinak nikdy nedosáhnete výkonnost vašeho portfolia vyšší než je inflace 5, anebo nevyděláte třeba 7, 8, 10, i když vám to slibují finanční poradci. Je to nesmysl, v praxi to takhle vůbec nefunguje. A téměř se to neděje. Možná v situacích, kdy přicházejí krize, kde to popadalo, vzpomeňme třeba loni březen, když přišel covid, tak nám akciové trhy popadaly dolů a za pár měsíců zase vyletěly rychle nahoru. Kdo tehdy zainvestoval, to vždycky říká pan Buffett, tady je ta šance, a kdo šel do toho rizika, tak také mohl prodělat mnohem více, anebo mnohem více vydělal. No mnoho z našich klientů nebo z mých klientů vydělalo 25-30% během několika měsíců. I to se dneska v investicích děje, říká se tomu mimořádné investiční příležitosti. Takže takhle by to člověk měl všechno vnímat. A pokud jeden z těch nástrojů vám takhle jakoby kolísa nahoru a dolů, vždycky se vám stane v tom investičním horizontu, který si musíte na začátku stanovit se svým makléřem nebo poradcem, že jeden z těch nástrojů vždycky zakolísá.
Skoro bych řekl a ocitoval bych slova jednoho špičkového investičního kolegy, od kterého jsem se taky lecos přiučil. Bylo by divné, kdyby v portfoliu tvých klientů, kde vaši klienti mají jeden, nebo dva, nebo tři, nebo čtyři, nebo pět nástrojů, jeden z nich nebyl v mínusu, třeba i dlouhodobě, nebo nekolísal nahoru a dolů, třeba i hodně. To by bylo opravdu divné. Ale vždycky, a to si prosím zapamatujte, vnímejte své investice jako jeden celek. Dívejte se na ně globálně zhora. Kolik vám v minulosti jiné nástroje ve vašem portfoliu už vydělali, když vám jeden takhle spadnul dolů? Vždycky se dívejte na to jako na celek. Nedívejte se na to, že pane Koziel, tohle vydělává super, tohle méně super, tohle hodně super a tohle mě pro to nechci. To je špatně. To není diversifikace rizik v riziku, to není dobře složené portfolio, i když bychom o tom mohli samozřejmě na odborné bázi diskutovat, co tam konkrétně jsou za komponenty, ale o tom tento příspěvek není. Takže buďte s tím smíření, investujte a vůbec se toho nebojte. Pokud jste konzervativní, neočekávejte velký výkyvy, ani vám žádný investiční poradce takové komponenty doporučit nemůže a hlavně prosím nečekejte za měsíc, za dva, za tři, že vám budou vaše investice vydělávat desítky procent. To je nesmysl. Pokud vám to někdo slíbí, že vám za měsíc vydělá 10-15%, tak vám lže a s největší pravděpodobností vás chce obrat o všechny vaše úspory. Ono se to totiž teď nabízí. Všechna média píší o vysoké inflaci, které likvidují vaše úspory. No tak teď se vždycky objeví nějací vychytránci, který pochopitelně budou přicházet se zajímavými nabídkami. Ale takhle to v praxi nefunguje. A kdo chce moc, nemá nic. A také musím říct, že často lidi, kteří chtějí investovat, k tomu vede určitým způsobem chamtivost nebo touha po rychlém zbohatnutí. Ale ani to v investicích nefunguje. Funguje ale trpělivost. Vždycky funguje a fungovala trpělivost. A fungovat vždycky bude. Mějte dobrý investiční plán, dejte mu nějakou časovou osu, mějte dobrého investičního poradce, držte se jeho rad, pokud vám mohu doporučit já. A buďte opravdu velmi trpěliví a při sebemenším výkyvu, prosím, buďte také psychicky odolní. A pokud nejste, pak raději neinvestujte. Zůstaňte u stavebního spoření, prodělávejte desítky procent, prodělávejte za 20 let mnoho, mnoho, mnoho hodnoty vaší kupní síly. Nechte to v bankách, ať vydělají banky a stavební spořitelny. A holce s tím budete muset smířit, že budete celý život vydělávat peníze a ty budou ztrácet na hodnotě velmi, velmi rychle. Protože asi jste už zaznamenali, naše ekonomika je v situaci, v jaké je, ale v podobných situacích jsou ekonomiky všude kolem nás a inflace roste prudce nahoru. To znamená, že nám výrazně rychleji bude inflace ukrajovat a znehodnocovat naše peníze. Tak vám přeji všem hodně štěstí. Pokud byste potřebovali něco poradit, budu rád. Budu rád taky za to, když mi to tam nějakým způsobem označíte, olajkujete, nebo já nevím, jak se to jmenuje, a budete odebírat moje videa nebo kanály. Prý to mám vždycky na závěr říct, tak to říkám, ale moc tomu nerozumím. Raději emotivně natočím to, co mě baví, to, co prožívám s vámi, s klienty, to, na co se mě ptáte, a to si myslím, že je život ve financích a to vy nejvíce potřebujete slyšet, protože taky se snažím to říkat nějakou srozumitelnou řečí. Tak se mi to snad povedlo. Hezký den.